Peggy 18. Zdar, já jsem Tilly, vítám vás opět u dalšího pokračování mý Let's Play série na hru Šílený Max a zároveň na svém kanále Tilly v Hardcore Let's Play. Tak v minulém díle jsme závodili tady v benzínově. Samozřejmě jsme vyhráli a jako odměnu jsme dostali na čumák od Skrotuse. A pak jsme během toho našeho tripu, kde jsme neviděli bohužel světlo na konci tunelu, jsme měli nějaký halušky. Ale tady máme toho žalouda. A jediná naše starost je teďka najít naše auto. They call her concubine, huh? They think she is fine as the big chief, even. She dwells down here, somewhere. Jo, ta konkubína nás vlastně vytáhla z toho voleje, kam nás skopnul ten Skrotus. A pak nás otáhla za organickým mechanikem. Koukám, že tu misi máme zamčenou. Dokončí mise pustiny. What? Ty krávo, ještě musím zrealizovat tady to něco, jo. Super, takže opět, vole, jedeme vedlejší úkoly. Takže zajdeme rovnou tady za konkubínou. Nebo ne, to není konkubína. To je šetleten, vole. Tak se pana nabízíš, vole. Tak jsem se voholil. Report you to Skrotus herself, but gotta get my lid lopped too. What do you say you help me out some more? Not your errand, boy. I'll make it worth your while. Alessi. So, you know of Crow Desert? He runs races like I do. He got a sound system that rivals my own. And I want it for myself. Now it's mounted on a bona fide race wagon. I just want the loud thing. You keep the car. My. Oškubaný havran, vole. Of course. Stankum is gonna set you up. We don't want no trouble. No more trouble. Takže máme za úkol někdy faro, takže vole, teďka budu projíždět tím humusem tady, nebo se... Kde pak to je? A tady. Vlastně tam se můžeme rovnou portnout, že jo? Nebo ne? Nebo nemůžem? Nemůžem rychle cestovat. Aha. Mluví se bouře, tak proto. I know that car. Yeah, but we have to go at night and they keep it at home. Tak se vám zkusím cestovat tady odtaď, no to je lepší. Nedopad má to fáro, vole. To se mu tady normálně jen tak válí, jo. To se mu nějak nezdá, vole. No tak jsem zjistil, že úkoly dostupují jenom v noci a bohužel teďka nevím, jak v nejbližší době tady udělat tmu, protože za rychlé cestování se mi to nějak nedaří, takže si vybereme nějaký jiný úkol zatím. Půjdeme se podívat za starým krakonošem břichořezem. Ten pro nás má taky něco vedlejšího. Takže... uvidíme, co pro nás bude mít.
Určitě asi nějakou chujovinu, vole. Ty vedlejší úkoly tady, ty vole, to stojí za hovno. Tak povídej. Your deeds here have prepared us for what's ahead. And in the nick of time, war boys have been sighted, prepping most likely for an assault on our beloved ship. They're coming! Stay covered, it's crew! The standoff is upon us. If you help, we might stand a fighting chance. Na padrť. Takže proč tu něco... něco netradičního. Takže zastav útok konvoje. Takže honem do síkáry, vole, a nakopat schnilo žaludovi prdel. Co to zase je, ty krávo? Co, kde mám jít, vole? Tam nahoru, kurva. Jsem nečekal, že ještě potřebuje, vole, čumět daleko hledat někam do Ricci. Tak ukaž, co pro mě máš. Truck is the lead car. Two more dust clouds beyond it. Figure they're fixing to blow up our gate. Takže jako klasický konvoj. Bude jezdit dokola. Nové vylepšení, tak to se ještě něco vylepším teda. Garáž. Hele, máme novou tu. To veš. Peněz máme dost, teda ne peněz, vole, šrotu. Takže honem, vole. To je jako ono, jo. Už mám to nejlepší. No, to je jedno. Asi nic novýho. Takže honem do káry, vole, nakopat tomu parchantovi ric. Alarm! Dá se to označit na mapě, abych nedal někam do prdele. Na co jezdit po silnici, vole? Mám nějaký chromovaný, ne, ty vole? Nazdar hoši. Co jste našli v koši? Pojď, vole, cisterno. Ne, to ještě není cisterno. Dělej, dobí to, vole. Dostáš ještě jednu, vole, a čapneš, vole. Útok zastaven, vole, ještě dorazíme ty toho. Bude další, aha. Tak těch cistern tady bude více, mi to zdálo nějaký jednoduchý. Zastav druhý útok. Jsem zdravý, kolik jich bude teda. Možná 3, 4. Aby mi stačila, vole, munice. Budu muset šetřit, takže čelní střed ze zadu, vole. To veš. Rozsračkovaná coura, vole. Nikam nepojedeš. Ty vole, jsem ji nezničil, ti do prdele. Já myslím, že jsem ji zničil, ale on zlikvidoval svoje vlastní
auto, vole. A další. Tak to je kripl. Jebe do vlastních, jo. Jenom pojď. Ty krávo, takový nahytovaný, stačí do něj jenom ťuknout, ty vole. Hlavně ne do plamenů. Ty krávo. Já minu, vole. Ty krávo, tak dělej. Ej, jdi do prdele. Radši opravuj rychle, vole. To jsem posral teda, no. Čekal jsem, že do něj aspoň trošku, vole, škrtnu. Takže další cisterna, tentokrát ne, teď se s nima srát nebudu. Zajeď zpátky, vole. A, mise dokončená, dobrý. Takže zdar. Chci vidět nádrž, vole. Nádrž. Tak a teď to oprav, vole. A ty vypadni z toho auta. Tak to je všechno, jo. Tak to bylo celkem rychlý, vole. Takže teď se přesuneme k růžoočce. Tam má taky něco vedlejšího. Tak si jdeme s ním promluvit. Takový posel se leze nahoru, ty vole. Tady. Tak ne, ty vole. Dále. Ta vole bude chtít zase pomoct tím jejím projektem, vole, brázdit, vole, ty duny písečný. Pláně ticha. Aby zjistila, co je za něma. Hovno je tam, holka, vole. Tato mise se musí provést bez Magnum Opusu. Mám... Children are ready. The long journey awaits. They won't even make it through Dead Baron's Pass. I would ask you one last favor. The way I see it, only you have the skills and experience to get the truck through the jaw. Once we're safely out, my children will assemble the ship and set sail. What do you say? Not for free. You'll be rewarded. Takže pojedeme nákladňákem. Transportér písečného plavidla. Přidám. Tak jedeme, no. Jedeme na prázdniny. Respektive, vole. Růžoočky lidi, růžoočky noh slezy. Ty krávo, jsem přetočil trochu, ne? Jdu vůbec dobře. Takže si budeme muset vystačit jenom s brokovnicí. To jsem zdravej teda. Ty krávo. Jenom čekám, vole, na nějaký přepad.
Takže by to jelo rychle, ty vole. No tak přece jdeme to nákladňák, no. Taky to mohlo být nitro. Ty vole, hele ho. Sakra. Zatím je to cajk, ty vole. Zatím je to cajk. A pochybuju, že po návštěvě jsme přijeli jenom sem, ty vole. To bude jenom první stanoviště nějaký, ne? A checkpoint. Nebo ne? Jo, to je ta brána, ne? Mrtvý úhor. Čelisti, ne? Průsmyk, vole, jo. Tak tady budou, vole. Tady budou kreténi. Tady mám tady jako... Padni, vole. Mám se zase jen přes průsmyk, alebo... Nebo jak je to, vole? Kde jsem? Já se nevidím. Kurník, kde je růžovoko tady? To je divný, vole. Kam po s tím mám žet? Nebo to je mám vyřídit, jo? Nějaká blbost, ne? Ale někam mi to tahne, vole. Já prostě někam pojedu, vole. Ty vole, já jsem ho nesejmul. Ty vole, kampeny, další kampeny, vole. Ty krávo těch je. Sice nevím vůbec kam jedu, vole. Ty krávo, ten má, vole, ten plamen, jdi do prdele. Jdi s tím do prdele. Hele, buzeranti, vole. A tahni, vole. A kurník se to zase přetočil. Ty vole, tak to mi vůbec neposlouchá. Pojeď, vole, ti prostřelím kolo, vole. No, asi v prdeli. Kam to vůbec jedu? To bych chtěl rád vědět, ty vole. K Jeetovi, jo. K Jeetovi nechci. No, ty krávo, já to viděl úplně na druhou stranu, vole. Ty krávo, to se přetáčí jak hovado. Bouzeranti. To je sakra dálka, ty vole. Uka, no. Tak já mám asi takový pocit, že to tady střihnu, vole. Protože to bude asi velmi nezáživný. Takže někde u místa určení zarec. Tak jsem skoro na místě. Cestou jsem tady narazil akorát na tříčlenou hlídku. Tady za mnou ještě jede jedna z nich. Takže to se taky pokusíme takhle zlikvidovat nejjednodušším způsobem odstřelení pneumatiky. No a začíná se nám pomalu stmívat, což znamená, že ještě bychom možná stihli ukrást ten vehikl. Jo. Good journey. Tady to je! A víš, a jedou, vole. To je jenom... Pojedou plachtou, jo? Musíte mít přece nějaký motor nebo něco pro jistotu. Exodus hotovo. Přesně tak. Tady ještě do vyberu, vole.
tu odměnu. Teda jestli se tomu vůbec dá říkat odměna. Takový drobný. Tady bylo ještě něco. No a slunce zapadá. Takže se asi přesuneme k té jízdě, nebo se rozedníme. Ne, to je západ, ne tam. Zdroj světla zapadá za obzor. No konečně je tma, ty krávo. Já tady čekal, ty se tady ten zasraný vehikl objeví. Čas vypadnout, vole. Ty krávo, to je soustava, ty vole. Tak a máš po kolečku, vole. Ty krávo. To je kára za všechny prachy, ty vole. I vejfuky, ne? Máme to i s muzikou, vole. Tom a Jerry, vole. Jako kočka z myší. Tohle to bylo určitě porušení autorských práv, ty vole, z tu fanfáru, vole. Nový nepřítel ohnivák. Super. Není nad nové nepřátele. Končíš? Jdi do ajzlu. Nech mi tu soustavu, vole. Ty vole. No, soustředit, vole. Buzranky jsou daleko za mnou. Rovinka krásná. Ty krávo, dochází mi Benal. Co se to stalo? Ty krávo, to kalí, vole. To praská, vole. Yes. Teďka si potkám ještě ty žaludy tam, ty krávo. Ty krávo, tady mi rozsračkuju, vole. Intruder. Ježiši, snipři, no. A už to do mě hulákají, vole. Odpočiň si, vole. No. Už to slyším, vole. Ty krávo, ta hudba už se začíná pěkně srát, vole. No, a už jdou po mě tudy, vole. Proč po mě jdou, vole? Když vezu tuto auto, vole. Tady to se nějaká černota, ty vole, aby o tom nikdo nevěděl, vole. Může by konec konečně, vole. Ty vole, kam to vedu? Kam to jedu, vole? To prdele. Zase úplně někam do hajzlu, vole. Já jsem přece neměl jet, ne? Opravdu, ty krávo. To je na medaily, vole. Osmově ta zasraná hudba už přestala hrát. No konečně na místě, ty vole. To byl zase den. Vem si to zasraný repro, vole. A jdi do hvrdele.
No, oškubaný havran, vole. Nové vozy to přidáno, vábnička. OK. To by pro dnešek bylo všechno. Já vím, že tady se posuneme, až udělám nějaký ještě mise pustiny, takže budu ještě muset udělat duchové minulosti, aby se mohli pokračovat dál v příběhové lince. No a už se asi pomalinku blížíme k finále, takže to ještě vydržte. Já se s vámi loučím a zase u dalšího pokračování. Zdar!